Teď si uděláme živáň. Každý chalupář nebo chatař na grilu si dělá živáň podle svýho, ale je to strašně jednoduchý. Je to vlastně, co máme na chalupě nebo v baráku. Většinou by tam měly být 3 druhy masa, 3 druhy klobásy, nějakou zeleninku. Máme nakrájený kuřecí masíčko, který máme okořeněný. Tady už máme první klobásku. Já to udělám z 3 druhů klobás. Takhle větší kusy nakrájíme. Od každého dáme kousek slaninky, protože tato ovoní, vlastně stále nemusíme potom dávat zbytečný koření, takže takhle si můžeme ukrojit na velký kusy do těch připravených misek, které jsou šikovné, které si můžete koupit, buď to můžete balit do alobalu čistého, anebo koupíme tyhle hliníkové mističky, tak je to šikovnější a rychlejší. Hezky si to naskládáme a když tam bude všecko, tak si to přikryjeme alobalem a můžeme dát pít na grill. Máme kuřecí, klobásky a tu slaninku. Dáme tam kousek vepřového masíčka. Zase záleží na nás, co máme rádi. Můžeme dát kotletu, můžeme dát krkovičku, úplně jedno co. Zase 3 druhy masíčka. Dáme i hovězí. Já tady mám roštěnou. Takhle nakrájíme zase na větší kousky. To jsme vesměs u masa. Takhle to dáme různě. Takže tam máme teda to masíčko, 3 druhy masa, vepřový, kuřecí a hovězí, 3 druhy klobás a teď začneme zeleninou. Základ zeleniny užívání je cibule, kterou nakrájíme na větší kousky. Takhle to úplně bohatě stačí, když se podíváte. Takovýhle větší kusy cibulky. Rozhodíme to do těch tácků. Pak tam můžeme dát papriku, barevnou, když máme. Ať to je živější, vypadá to hezky. Takhle si vyndáme ty vnitřky jenom, ty papriky. A takhle na větší kostičky rozhodíme. Máme cuketku, která je v létě na každý zahrádce, je levná, dobrá, dá se dělat na spoustu způsobů. Kombinovat s masem nebo i bez masa. Tady kousek lilku. Takhle kolečka. Dáme takhle na kusy. Někdo tam dává i bramburky. Takhle to máme připravený. Takhle to tam nahňácáme. Tady máme uzenou sůl nebo klasickou sůl hrubou. Můžeme použít oboje. Pak je zase dobrý, jak jsme už používali, aromatický, vonavý, čerstvý pepř v mlejnku, který tam dáme. A ve finále můžeme takhle, jak už to máme připravený, zalejt trošičku olivovým olejem, aby se nám to jenom nevařilo, protože tím, jak to uzavřeme, tak se to dusí, vaří, ale postupně, jak se ta šťáva bude odpařovat, tak se nám to může trošku jako zapíct. Máme to připravený. Vytrhneme si vždycky na to alobal a jednotlivě ty mističky zabalíme. A můžeme to jasně složit na grill nebo tál a nevšímat si toho, tak hodinku a máme hotovo. Už bychom měli mít po té hodince hotovou tu živáň, tak se na ní podíváme. Musíme opatrně. Vidíte, jak to máme nafouklý ten alobal, to znamená, že už by to mělo být hotový. Je známka toho otvírat opatrně, protože se nám na ruce vyvalí, že jo, horká pára. Je takhle krásně by to mělo být, tak jak vidíte. Vidíte šťávičku, úžasnou, to pustilo masíčko, zároveň je to upečený. Vidíte tady i tu klobásku, masíčko, zůstala tam šťáva, je to úplně úžasný, není to vysušený.
nějaký 3 druhy zeleniny a tak vám přeju dobrou chuť. Zkuste si to doma.